Vítěz získá drahocené časopřání a pak rozhodne o osudu poraženého. Ne, prosím. A já vás oficiálně vyzývám na souboj. Dangrene, válečné barvy. Dipry, musíme odsud zmizet, jenže jak? Mám nápad. Vydrž, Susi, přijdeme za tebou. Dipre, Mabel, žádám o posily. Laserovej robí. Lidi! O, Jezuskote, je to možný, ty můj malej lolfičku. To jsem já, tvoje prababička z minulosti. Babi? Zářivě zelená je fajn, to je moje barva, je divoká. O, cože? Ne, nesmí vám utéct. Zastavte je! Babi, jak jsi mohla? Nejsem tvoje bába, tupče. Skočil jsi mi na časošpek. Ne! Honem, zpátky na Susovy narosky. Jasně, už to, myslím, mám. Vrátili jsme se? Na kruci, hele. Místo té herny je tu obchod s matracema. Trochu jsme to přepískli. Cesty časem, ach jo, proč to musí být takhle složitý? Zdá se, že přestřelili návrat o 10 let. Nevidím je, koukejte mě najít. Dočkáte se spravedlnosti, pane. Budu zadrhávat, dokud je nenajdete. Jasnej chlap. Tak jdem. Yeah. Yeah. Oh. Yeah.